Mně přijde pokaždý, když tady jsme, že tam míň a míň těch dubů. Přijde ti? Co pamatují staré duby? Jak se žilo v časech sucha? A jaké sucho čeká nás? V seriálu o vědě, vědcích a jejich projektech hledáme všeru světlo, které by pomohlo vysvětlit problematické detaily života v našem světě. My se díváme na letokruhy a jsme schopni analyzovat současnými metodami podmínky, jaké panovaly v dobách, kdy Julius Caesar běhal v bodkách, bylo mu 9 let. V tom prvním sloupci vidíme letopočet a tady v tom druhém sloupci vidíme index sucha v jednotlivých letech. Nejsušší roky byly roky 1508 a 1509 a 2016, 17 a 18. To je 5 nejhorších let v celé té rekonstrukci. Dlouhověké duby a jejich trvanlivé dřevo dávají dendrochronologům možnost sestavovat dlouhé časové řady. Každý rok je jiný, a tak i nárůsty letokruhů jsou jinak silné. Chci pojďte udělat detail. Je to nejhezčí. To je jádrovej vývrt z toho dubu. Tady můžete vidět ty jednotlivý letokruhy. Každý rok ten strom vytvoří jeden letokruh, takže můžeme spočítat, jak je ten strom starý. Kmeny stovky let starých dubů v sobě uchovávají stopy minulých roků ve formě jakéhosi čárového kódu. A právě na jeho okraje vědci navazují z jedné strany letokruhy starších a z druhé strany mladších dubů. Pro aktuální výzkum sucha vytvořili pomyslný útvar složený ze 2110 letokruhů. Každému kruhu přísluší jeden rok. Ten nejstarší vzorek, který tvoří tu naši rekonstrukci, tenhle ten je z roku 0. Potom další subfosilní kmen je třeba tohle, tak to je nějaký 5. století našeho letopočtu. Dendrochronologové z Mendelovy univerzity obvykle spolupracují s archeology, kterým pomáhají datovat dřevěné nálezy. Nyní se spojili s klimatology z Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd, aby měřením mocností letokruhových přírůstků a analýzou izotopů kyslíku a uhlíku zrekonstruovali suchá a vlhká období posledních 21 století na území střední Evropy. Dospěli k závěru, že do nejsušího období jsme vstoupili v roce 2016. To pěkný? Heslo Háje. Aby pěstování lesů a stromů vůbec vysokého stupně dosáhlo, třeba k tomu upřímných a pro své povolání nadšených mužů, věda pak nesmí zůstat i výsadou jednotlivců, nýbrž musí být i přístupná všem nadaným a snaživým. No, tak já jsem snaživý. Ta různorodost nás na tom baví, že nesedíme jenom v kanceláři, ale že se dostaneme i někam jinam. Ale samozřejmě v kanceláři nebo v laboratoři to někdy může být hodně otrpělivosti. A je to třeba ta část práce, která mě na tomhle projektu teda moc nebavila. A to jsme měli zase ohromný štěstí, že k nám se vrátila po mateřské dovolené naše kolegyně Eva. A jí naopak vlastně tohle ta mravenčí práce, krájení tou žiletkou nebo skalpelem letokruh po letokruhu, tak jí to vlastně hrozně bavilo. Ze zhruba 150 historických i současných evropských dubů vědci oddělili 13,5 tisíce letokruhů. Každé historické období měly zastoupené 6 různými stromy. Z pečlivě spočítaných letokruhů vyřezali pouze letní dřevo. Z něj pak v izotopové laboratoři extrahovali celulózu a v ní hledali izotopy uhlíku a kyslíku, které vypovídají o tom, jak strom v daném roce hospodařil s vodou. Na základě vlastně obsahu těch dvou izotopů jsme dokázali na rok přesně od současnosti až někam před náš letopočet rekonstruovat to hydroklimatické podmínky v té minulosti. Podle té naší rekonstrukce jsme na začátku vlastně nějakého suchého období, nebo respektive možná v soudě podle toho 16. století, možná v jeho první třetině. Nemůžeme dělat předpověď na základě historických dat. Takhle klimatologie nefunguje. Ale minimálně nám to říká, že i tyhle suché epizody v minulosti velmi zřídka končily nějakým náhlým zlomem.
Zatímco v minulosti to kolísání můžeme přičíst opravdu na vrub těm přírodním poměrům, tak ta současná změna není vysvětlitelná ničím jiným než opravdu lidskou činností. V těch samotných analýzách stabilních izotopů je jednoznačný důkaz o tom, že vlastně člověk mění naprosto zásadně složení atmosféry, protože tam pozorujeme člověkem způsobené ředění vlastně těch těžších izotopů uhlíku, což je vlastně stopa fosilních paliv. Ta příležitost podívat se 2000 let zpátky, my jsme to považovali za jako jeden z takových milníků našeho výzkumu, protože naráz se potkala parta lidí, která dokázala nahlídnout někam, kam jsme si nikdy nemysleli, že jako uvidíme v takovém detailu věci, třeba který zdánlivě odkrývá nějaký nudný graf, tak pro nás znamenají vysvětlení třeba věcí, s kterými jsme si lámali hlavu, proč se lidé začali chovat v určitou dobu nějakým způsobem, proč začali stavět rybníky. Paradoxně to období vlastně rozkvětu rybníkářství spadá do počátku jedné z těch velkých suchých epizod. Auta, bazény, levné letenky a rozsáhlá betonová pole. Z rekonstrukce hydroklimatických podmínek v posledních 21 stoletích vyplývá, že česká krajina vysychá nejméně 10x rychleji než dřív. Alespoň podle toho, co si pamatují staré duby. Jenže co s tím, když si jako společnost nechceme přiznat, že i ti nejbohatší z nás žijí na dluh. O budoucnosti, z pozice moudrých a zkušených stařešinů, rozhodují lidé, kteří sklidí plody a znovu už nezasejí. Nepřijde po nich potopa, ale spoušť. Uklízet ji budou muset i jejich děti, přesně ty, o kterých tak rádi mluví v předvolebních kampaních.